Akce! Ve síle, Pane Bože můj, všem vzdoruji a mořem času přístav tvůj bezpečně dopluji. Ať hrozí temné úskalí, neděsí hukot vln, tvá moc vln hory pobalí a zachrání můj člun. Tvé kormidlo ty řídě sám, utišíš příval pěn, že vravím moře hlubinám, neklesne loď má plen. Hledali spásy kyne břeh a blaha svítá kraj. Tam přístav řiďme lodi běh a svůj nejstoupí ráj. A věřili byste, že tohle jsou faráři?